šíluje dneska. A budu malovat. Máte obrázek 4 agency toy. Bude prostě nemalovat, tak aby to prostě z těho pojel. Nebo zase a jdu. Si prostě to malé, já s tím už nějak přibíží ten obraz. Obrázek, ale ok, jdu na to. Prceně. Dobře. Tak. Zjíždu, jsem takový jel všech, jo? Co to je, ale dej si. Jestli to je to, co to je prostě. A to je už těžší. Jo, ani to bude chvíli. Jo, já to snažím to a to se hodí. Bony to mám bílým, myslím, že je to nějakým, jo, bony modrý, tak to mám modrou. Jo, tohle je červený. Výborný, si to máš úplně všechno červený. Někdo film má černý, a Mingo to má červený. Jako jiná. Citánu. I když nemůžu končit to, takže mi to nevadí. Takhle. No. Nepřejmě motýl. Tak to bude si tady filmu. Tady jsem to dělal hodně dobře. Ok, Jindřicha nebude to hodně líš, jo, tady to. Ok. Tak a Fede je hnědej. Celkově. To je. Ještě, jo. Tak, Ferin. Jo, a i ten zbažený čumák je ty černý. Protože bylo to jasný, to už mám vyplněno. Ale co venka? Co to je? Ferin. Vězej, že to je Freddy, ani... Mango to je mají. Ti je ta, že ty to jasný, a co je to Freddy, jo? To je... Takhle víc, tak to je... O, jak se tak moc se snažím. Takhle... O, co dá? Takhle... Má... Že to je máte dva hefedy. Jo, ještě to ucho, že jo. Takhle... Jezus, kasi skvěně jdou. Jo, se že to filmá i takovou bok, že jo. Hm.
Vole, vyčené je nějak, musím vyčíšit do venty. Mikro je taková bíla, no. Máte už ale mangouky. Typa jako jsem kýl animáku. Ten Freddy. Bože, oči asi bála nebudu. Ty ten koupé Freddy. Jo, já jsem na ně tam jedu. Čau, čau, pojďte to aj. Jak je čekne? To jsem viděl, je dobře, když taky je červená. Vidíte to paska, že jo? Video. Teď šedou. Tam šedou. Já jenom to, aby jsem se zapusil zkusit, je to jenom taky mango, ne? Mango, ty máš jako to růžovou. Jo, mango, já je růžovou. Kdo to má vybíhá? Jestli to něco bude vymalování kuní třeba. Če. Já ty jo, já myslím, že je ty víč, jako ty růžový. Možná i já růžový, jo. To já nevím, ale teď člověk já taky růžové. To. Jo, to já tady lentinku. Tu nechají bez těch děti, to vypadá všechno jako, to vypadá jako fotaj Foxy Queen Shopa, teď když si na to jako pamatuju, když jsem si jako podíval. Ano, šikovej zobák. Já číka žlutá, že jo. Bo je ten, který mu dají. To je styl, vole. Když je žutý. Tak, teď ti už ty šedé. Než ufezeru já. Jo, to je to se no. Začíkajte. Tak jo, bude něco i možná. Udělal, udělal, co jim odejel.
Nevím, oni to má takovou tmavou modu, myslím, že ne, na ty čáry. Musí být až vlastně bílý, že jo, tento. Tě lidé bolí. Tady havu. Jo, ještě tady. Ty ucho. Ty ucha, ty jsou takové jako detailnější, aby nebyly. Jo, je tady do bolí, jo. No, tady. Hej, můj jazyček s tím baví. Hej, a tohle je jeho řík, nebo? Ne, to je to, že jo? Jo. Tohle je jeho. Ten to ještě zamestnil. Tu šedou. No. Musím říct, že prostě klasik modný. Toto je. Tak. Tak druhá cena. Kde se zabil? Takže to bylo asi všechno, já ty kubacku nemám až to, jak jsem to vybavoval. No, uvidíme se ještě videa, já se jim čus.